Zatímco se volební debata točí okolo dvojí kvality potravin, rádi bychom vám představili naše priority. Za prvé, budeme pokračovat v prosazování dobrovolnosti eura. Z eura dnes žádný stát nemůže legálně vystoupit. My máme povinnost ho přijmout. Nechceme, aby český stát ručil 350 miliardami za krachy dalších států eurozóny a ani si nepřejeme přijít o ohromné devizové rezervy. Za druhé, nadále budeme usilovat o navrácení pravomoci do České republiky v oblasti migrace, energetiky a rozpočtu. Za třetí, plánujeme brzdit každou další drahou regulaci Bruselu, které nás jenom za minulý rok stály minimálně 200 miliard korun. To, že nám Evropská unie minulý rok poslala 45 miliard korun na cyklostezky a Čapí hnízda, je jenom mizerná záplata za 46 miliard zaplacených za podporu solárních panelů, nebo 25 miliard, které zaplatily firmy za GDPR. Nehledě na tisíce dalších regulací, u kterých už ani nikdo nedokáže spočítat, na kolik vyjdou. Už proto máme ty správné partnery. Domluvili jsme spolupráci s Nigelem Faragem, jehož strana drtivě vyhraje eurovolby ve Velké Británii. A když se nám to nepodaří, máme plán B. EFTA, Evropské společenství volného obchodu. Požadujeme zásadní reformu Evropské unie. Jinak odejdeme. Bez placení.